za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, žila byla jedna nestvůra. Ahoj, vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Tentokrát trošku netradičně, a to za chůze. A chci vám představit knihu Nestvůra z Essexu. Proč za chůze? A protože hlavní hrdinka této knihy, Cora Seabornová, po smrti manžela potřebuje vypadnout. A tak se odstěhuje z Londýna do Essexu a podniká dlouhé procházky. A my si to dáme za pochodu taky. A já doufám, že se někde po cestě nepřerazím. Kořinu zálibu v dlouhých procházkách ale její okolí příliš nezdílí. A tak je na spoustu věcí sama. No a to do té doby, než se seznámí s pastorem Williamem Ransomem a jeho rodinou. Příběh knihy se odehrává v průběhu téměř jednoho celého roku. Začíná záhadným zmizením jednoho muže a spolu s ním se vynořuje i na dlouhá léta zapomenutá, znova obnovená legenda o Essexské příšeře. A zatímco se Cora seznamuje s okolím, seznamuje se také s touto legendou. A v podstatě cokoliv se v okolí stane, lidé věří, že za všechno může tato příšera. Jediný, kdo je opravdu proti, je William Ransom, celkem pochopitelně. A tak musí bojovat vlastně s předsudky, s nedostatkem víry, se vším. Do toho je kniha plná spousty dalších ikonických postaviček. Je tam lékař, je tam Kořina kamarádka a chůva jejího syna, která se zaplétá do socialistického hnutí. Je tam lékařův pacient, zázračně vyléčený, tehdejší věda mu nedávala moc šanci, on to všechno zvládne. Co je na této knize ovšem naprosto nejúžasnější, a je to právě to, kvůli čemu si myslím, že spousta lidí tuto knihu odloží, ani ne v půlce, ona je opravdu hodně silná, je jazyk. Ten jazyk je krásný, je květnatý, jsou tam dlouhatánské, rozvité věty, několikrát vložené. Je to prostě viktoriánský román se vším všudy. Pokud jste četli Jonathana Strange a pana Norella a nevadily vám ty dlouhé popisky vzoru na tapetách, tady se sice žádné tapety nepopisují, za to se dočtete o opravdu niterných pocitech těch jednotlivých postav, budete je znát dopodrobna v průběhu celého toho roku, co prožívali. A je to právě ta zdlouhavost a rozvleklost, která si myslím, že může spoustu čtenářů odradit. Abych ale tuto knihu jenom nechválila, musím se zmínit o poměrně velkém množství chyb, které obsahuje. Což je škoda i vzhledem k článku, který nedávno vyšel v Lidových novinách a najdete ho i na webu lidovky.cz. Odkaz vám nechám dole pod videem. Ve kterém se dozvíte, že Argo je jedním z vydavatelství, ve kterých je záruka dobrého překladu a dobré korektury. Překlad dobrý je, ale s tou korekturou to v tomhle případě moc nevyšlo. To množství chyb mi trochu narušovalo ten čtenářský zážitek. Takže doufám, že u dalších knih autorky, které se chystají, už to nebude tak zlé. Už vlastně teď někdy brzy vyjde autorčina první kniha Po nás potopa, a její zatím poslední kniha Melmot, která částečně vznikala v Praze, bude v anglickém originále vycházet teprve letos na podzim. Doufám tedy, že se i ta k nám dostane, že si dá Argo více záležet. Já se těším na další čtenářské zážitky a také se budu těšit, že se uvidíme u dalšího videa knižního banketu. Tak ahoj! Když budete chtít natáčet venku, vyčihněte si bezvětří.